Dobrý den, dovolte, abych se představil. Já jsem Pepa Polášek a přišel jsem z Brutálu a přišel jsem vás tady pobavit. Já mám na internetu svůj vlastní pořad, kde vykládám vtipy, co mi posílají lidé z celé republiky, že jich tam mám něco přes 500, takže když vás poprosím, kohokoliv z poroty, když mi řeknete jakékoliv téma, sex, blondýny, politika, prostě cokoliv, tak já vám na to hnedka řeknu vtip. A potom jsem tady ještě s tím, že já strašně rychle mluvím, že já za minutu řeknu kolem 250 až 300 slov, to bych vám potom převedl. Takže jestli můžu někoho poprosit z poroty nějaké oblíbené téma, co vždycky dost... Kosmonautika. Mechanická metla. Takže Palo byl první a říkal kosmonautika. Evidentně na mechanickou metlu neexistuje vtip. Takže ta kosmonautika, třeba to je takové... To je takový pěkný vtip, že prý proč Rusové pořád letají do vesmíru. Že prý tam Gagarinovi vozí důchod. A teďka, co jsem vám chtěl hlavně předvést, co je moje specialita. Mechanická metla, no. Mechanická metla. Může být něco příbuzného třeba o čarodějnicích, tam oni taky lítají na těch košťatech, jsou to normální košťata? Ne. Mechanická metla. Já mám vtipy o mechanických metlách. Tak. Páčte, to teďka z hlavy nevymýšlím, to je hodně specifické. No ale tak nějaký taky, že o blondýnke, který jsi mal ještě nepočula. O blondýnke, takže to je takový hodně známý, nebo který se mě hodně líbí, prý, která blondýna je nejchytřejší. Já. Že prý zlatý retriever. Poznám. Ale je zlý, to nemal chvíli, ale ho poznám. Že či existuje taký, který nepoznám. O blondýnách, takže takový pěkný, že prý, proč mají blondýny kolem pupku otlak. No to je s tými blondiakmi, to je. Jo, že s tými blondiáci. Co dělá blondýna na vysoké škole? Spí. No. Že prý je tam na návštěvě. A teďka, co bych vás... Mně se nejasný vtipo páčí ta tvoja grimaska na konci, keď dáš takovou smelu. Jo, to mě se hodně líbí. Aby jsme věděli, že už je konec. A jestli ty... Čo? Jeden o brunete, no. O brunete, že okay. Co... Téma dnes. Ty nejsou, no tak. Že prý, co dělá, že je blondýna, bruneta a blondýna. Co ta bruneta dělá mezi těma dvěma blondýnama? Že prý tlumočnici. A teďka jestli můžu... Já se nesmím na vtipy, já se smím. A jestli teďka můžu poprosit někoho z poroty, vím, že Palo Habera má u sebe stopky. No to kým spojazním, baby. Ano, čo potřebuješ? Já bych vám chtěl předvést, že já dovedu velice rychle mluvit. Já bych vám teďka předvedl třeba, znám jeden jazyk, ale já vám ho řeknu nejdřív pomalu a potom pojedu tím svým tempem. A jak začnu, tak zvednu ruku a jestli bych mohl poprosit jednu minutu. Takže já vám ho nejdřív řeknu. Ale na to budeme rád. A co chceš robit? Ale páchám, že jsem pod vlivem alkoholu. Trošku, jo, vím. Já vím. Já jsem to viděla za zámu. Takže já to nejdřív řeknu pomalu, abyste věděli. Je to už 3, 4. Počkej, teď nemáš ještě měřit, on ti řekne, kdy máš. Já to teďka budu říkat nejdřív pomalu, abyste věděli, co budu vůbec říkat. Je to o ženských, takže. A i ten vztah je zajímavý sledovat, že byla bába, bábě bábou, ne ta bába, tam ty báby, tam ta bába před tou bábou, byla týhle bábě bábou, že už samo o sobě tady tohle makačka na webu, má to nějakých 18 slov. A teďka, když já pojedu tím svým tempem, takže jestli můžu, až zvednu ruku, tak začnu. No a co mám měřit? Jednu minutu přesně. Jo. Tak pozor, teď. Byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty baby, tam ta baba, před tou babou, byla tyhle baby, babo, byla baba, ne ta baba, tam ty